jsou dušičky, jsme na Ústí nad Hřbitově. Jdeme na štíhu pod hrobu, včetně Honzy, takže pojďte přitom. Tak. Tak rok je zase za námi, že se dušičky opět zde. Jako každý rok. S tím rozdílem, že už víme, kde ho vzali. Že už to nemusíme hledat. To my to stejně budeme hledat, které lidi to máte úplně jedno. Takže tady už vidíme pár svíček takových. To svíček, to už je o svíce mít pomalu celý. Kam jdem napřed na toho spílku, nebo jo, tam půjdeme naposled? Asi na, tam půjdeme napřed půjdem to, zapálit asi k nám a potom musíme to je tady na vrchu, tady to by jsme mohli. Tady jsme jo, na tak můžem, no. Tak půjdem napřed na rozptýlku, protože to je tady na vrchu. A potom půjdem k vám. Sto lidí, prostě jsme tady, já byl s Vladem. Byl v létě někdy. Myslím. Jak to utěklo to. To si lidi pamatujete z videa, když jsem byl na Hřbitově, ty i na Líšeňský. Myslím. To by mělo být někde, tam bude, ne? Rozpíle. Jo, tam je. Jo, to si pamatuju, tady jsme chodili, no. Jsme hledali jeden hrob. To se podívej, to vypadá. Jo, to si pamatuju, no. A tam bylo taky. To je napřímo, lezem sem. A potom půjdem dolů. Jenom mě zabíjí, že oni, že ty lidi, kteří vlastně skončí jako státem, že to dávají do takového hrobu, že to nerozptýlí na loučce, víš? Možná z toho důvodu, jestli se třeba by se někdo přihlásil, tak to vyndají. To asi jo, tak kdyby náhodou se někdo... Asi jo, asi se... Já si tam nechám jako odstrašující případ, že tam nechám dát sochu Nikolí. A vždycky se vylezu a budu se obracet v hrobě. Tak to. Že tam nechám dát sochu jako odstrašující. Jako odstrašující případ svojí debility. No to asi jo. Tak
Jo, loni byla, jo, to si pamatuju přece, že loni jsme tady a byla větší tma, že to už jsme tady byli přece toto. No, protože jsme dlouho hledali ten hrob. Jo, jo, a nakonec jsme našli úplně někoho jiného. No. Já se byl podívat do toho akvária tam. No. Odkud jdem, od tam, nebo... Jo, to obejdem. Jo, to obejdem. Zatím to vypadá jako, že to dobře je ostří. No, a to je to už. Tam máš přece iPhone, to co bys chtěl. To co bys chtěl. Co bys... Zvědav, kolik svíček bude u toho společného hrobu. To já si myslím, že tam někdo... To je možná u těch dvou, ale já si myslím, že tam toho moc nebude. Tak kdo by to tam dal? Kdo by to tam na ten společný hrob? To tam podle mě... A nebo tam budou nějaký už vypálený z loniska. Ale jako já si myslím, jako, kdo by to tam dával. 8 let? No. No. Já jsem 3, že? Je to. Je tam tyjo taky, že? Je to. Tam je, jako je to sice chybitov, ale mě fascinuje, že je to nasvícený. No. A vždycky na rušičky je to krá taky pěkný tady. A divím se, že to mělom do 7. Já to vždycky mývali do 7. To výjimečně. Nebo do 6. A když jsou tady do 7. To je. To je to do 7.
protože kdybys tady byl do 8, tak už bys musel zavolat policajty, aby ti přišli toto. Protože to už se přistalo několika toto, že odcházeli a že zapomněli toto a že je museli. Vlastně já jsem přemýšlel, koho jsem loni toto, jo, no vlastně loni to byla prsní, jo, loni. Počkej, loni? Jo. Počkej, prostě já byla přece... Loni. Počkej, to ještě bylo za Ledvajze, ty jsi ještě žil prsí a ty jsi mu to ještě říkal. Mám na videu natočený, jsme se tam tomu smáli ještě s Ledvajzem o té prsí a... Nebo to už je 2 roky, no, co ji znám. To už je. Ty vole. Ne, toto ne. Ne, toto musíme... To je masakr. No ano, protože... Protože to si... Jak byl Ledvajz naposledy u nás. To by tam bylo 20. Tak ty tam se o prsí a právě že bavil. A... Já jsem myslel, že to bylo loni. Ne, 2020. 2020, tak to je masakr. Uh-huh. 2020. To už máš, no ale komu to utíká, on se to nezná. Já vím, že to utíká. Dneska máš dušičky a za chvilku budeš mít Vánoce, prosím. Ježišmarja, to mi ani nepřipomínej. Jelikož, jak si to pamatuju, jak minulý rok, tyjo, jsem točil na ty dušičky a najednou bum, tyjo. A já jsem to tam dával, tyjo, to video teprve na svátky. Jdem. To mě ani nepřipomínej. Tady by měl být ten kruťa. Nějak, to něco takového bude. No. Pořád stejný. No. To je byla reportáž, že ženská toto tady nedovolal ženské. To není, jo, je to tady. Tady jsme seděli s Ladě. Je to tady, ale tady osvícený to nemá. No.
A to tady je od ladí. Tady to mělo být, protože tady jsme seděli. 70. Mě teda nemine. Jo, tady to je. Jo, tak tady jim tady nic nesvítí. Tady tyhle právě to jsem točil s lidem tady, to je ze školy. Ten Krutíš Petr. On měl tu prasečí křipku. Jo. A ty rodiče, co tady s ním jsou, tak to jsou taky po smrti tady s ním. A oni se znali s rodičema a s Lavičkovýma. Jasný. Takže otec Lavičky už je s něma. No, povídej. Ženská volala nějaká ženská toto. Nějaké ženské spolužačka. No. A baba ji v životě neviděla, viděla, že je spolužačka. A toto, že potřebuje, že staví barák a že potřebuje půjčit. Ale ona to udělala tak, že víš, kolik z ní vytáhla. No. Skoro milion. Tak to je mazec. Z ní vytáhla. A pak, že jí volala, toto, že prý, a že už jí ani nebrala telefon a nějaký, že si půjčila od... Že si půjčila jí od, ta baba od lékařů a že to bylo nakonec nějak přes milion. To jo, potom. 6 milionů. To je někde tady nebo dál, ten váš ten. To bylo někde spíš víc dole ještě. Jo, já myslím, že jo, myslím, že to bylo někde dole. To bylo. Nejspíš. Asi jo. Jo. Ale zdá se mi, že ale minulý rok jsem to tady točil, těch svíček bylo víc. Ale tady oni třeba lidi ještě přijdou. No tak jako, no, na to vzalej čas už taky nemají. No. To do 7 mají. No, ale my jsme sem přišli tak hlubo 5 hodin, že jo. To mají do 7, tak já si myslím, že ještě lidi, tak třeba ten dos končí v 5, tak prostě sem jde v 5, nebo o 6. Musíš chodit jenom na dušičky. Tak to podle mě ještě i zítra bude. Ano, to je ještě podle mě ten do... Já myslím, že do konce týdne to tady bude svítit. To může jít vykodit. To může jít. To může jít podle mě kdykoliv. Jo, my vlastně musíme dolů. My musíme až dolů. Jo, my musíme ještě nižší. Říkám ale furt, já říkám, že každý ten osud už má nějak sepsaný předem a
ale ty jedině co nevíš, kde a kdy to bude, jo. To je krás. Ale prostě, ty jak otřeba ten otec od toho Pavla, jako, jo, ten to má napsaný, že prostě umře, prostě, jo. Ten kde? Že, jako v 21. září, že umře, prostě, jo. A to už to bylo napsaný předem, a to je takhle ze všema lidma, jo. To je krásný. Je to takový ostrašující dost, ale je to tak, jo. To je... Ale už dolů úplně. Ne, my musíme ještě dolů. Ještě dolů? Ano. My musíme ještě dolů. Protože já si pamatuju, že jsme lezli, že jsme přelezli nahoru a potom jsme lezli dolů. Že to bylo až dole. Tam někde v té části dole. Já jsem si myslel právě, že tady. Protože já si pamatuju. Nebo že by to bylo. No to bude tady. Spíš, ne? Protože já jsem šel po takové... Jo, tak to bude tady. To bys nešli už moc dolů. Jo, tak to bude tady. Mně to bude z nějaké té uličky tady. Myslím, že na tom konci. Myslím, že na tom koncu. To někde bude tady. Jo, tady jsme vlastně, jo, máš pravdu, tady jsme vlastně šli. Loni. No. Ale teda, já ti řekl, dej ten blesk jinak, protože to strašně toto, to strašně svítí. Mají to na tom iPhoneu nějaký hodně styl. To strašně svítí a když s tím šel, já hovno vidím. Když s tím svítíš. Ne, to si přijen tvůj na žíbula místo světla. A můžeš s tím svítit. Je skupina 31. To je 31. Tak jedeš někam na to. Musíme tady tu. Já si myslím, že to nebylo až na konci. Ne, to není na konci. Právě. A nebo tady to možná bude. Jeden z těchto už uliček to musí být, protože... A bylo to v uličce, já si myslím, že to v uličce nebylo. Bylo, jsem nejdu poprvý, že jo. Uvidíme. Že to nebylo. A já myslím, že to tady asi je, protože tady něco tady asi poznávám. To bylo normálně tady v té, že to bylo tady v té lajině. No však ano, v levé straně. To by mělo být tady někde u stromu, jo. Jestli si dobře vzpomínám. Myslím, že už to vidím, možná. Ne, tak to není on. Podobný, ale není. Ale musí to být někde tady už. Někde to, ano, tady máš. Musí být někde. To už je moc vysoko. Se mi zdá už. Tohle už je moc vysoko. Nebo tady? Tady. Takže jsem to našel dobře, tyjo, tak tady jim nic nesvítí, kůrník. Takže jsem tu uličku přesně typnul. Tak je to dobrý. No nic, když tak podrž. Jo.
jo? Já mám v prdeli kamínek v tom zapalovaču. A já mám... Já mám oheň v autě. No, tak to je dobrý kuse. Já tady asi jiný zapalovač nemám. Aha, tak to... Zapálíme o nějakou svíčku. Měl se svítit, no. Tady někde nějaká svíčka. Odpadl to mě Co říkáš? Jak si člověk poradit musí? To je samozřejmý, že nějak si poradit musíš. Jo, a teďka vlastně už normálně... A nechceš to dát tady do toho, tady vyhodit tam tu a dát to do toho. Co to je? Protože mě to, já to ne. Člověk se musí poradit. No jo, ale jak to tam mám dát? Ježi. Ačkej, já to tam... Aby to nezhaslo. O to jde. A mě to půjč, protože je mobil. Ale dej si tam to. No tak mi se musíš ale točit. Jo. Ono to točí celou dobu. Dobrý. A je to. A tu druhou nevytáhnem, ta je moc toto. A je z druhé strany. A to nemělo víčko. A to je tady, to je moc velký, takže to nic. Nefouká, to vydrží. Jo, no, tady si nezapomněl. Já vím, já to teď to tam. No a štěstí, tady jsou ty svíčky, že se to dá nějak zapálit. Jinak by to bylo v háju. Ty, já si tady ten hrob pamatuju. Ty jo, když umřela babka, tak oni, ten dědek to tady nechával dělat úplně nový. V roce 92. Ano. Ty jo, a vem si to, že on umřel, tam tam nemáte nápis, umřel roku 99 nebo 2000, já myslím, že 99. Ano. Jo? A myslím, že tento náhrobek tady už je, prosím tě, 20, počkej, 30 let? Jo, 30 let už to tady je. To je jako úlet. Ale zase, kdybych sem chodil, co sem chodí, že jenom ty? No, já sem chodí ještě jedna, ale dneska asi tady, nebo tady možná už byla,
A ono už to zhaslo, že jo, dávno, no. No, aspoň dvě tady mají. Vždycky jednu za jednu, za jedno. Ale to byl dobrý, ale to byl dobrý nápad. To se musím pochválit za dobrý nápad. Poslední zastávka, jdeme to k tomu Ledvajzovi. Ano. Já si ještě koupím to pití dole. Ten je až úplně dole. No, tak. Ten je až úplně. Ale tam taky bude muset najít nějakou cenu. Tak tam budou taky něco zapáleného určitě. Co to se zapálí, já si tady musím o něco zapálit cigaretu. Pokud jsem si ty cigarety nenechal v autě, to by mě jeblo. Hejte, to je do... Dneska mám ten blbec, to říkám furt. A co se ti stalo? Nic, ale prostě celý den prostě nějaký demence furt. No, takhle tam musím to mě nebo nějaký opust. Mám, dobrý. Tam musí to být nějaký opodstatnění. Ten blbec si nevznikne. Mám. Naštěstí. No, nemá, tyjo, prostě. No to ti nevznikne. Mě padá furt něco z ruky, tyjo. Dneska mi prosím tě, jsem si otvíral limonádu a padlo mi víčko snad pětkrát. Jo. Ale nestíhám vůbec. Ještě malá do toho. Ty ona se pokadila, ta se musela vykoupat, protože to už neměla cenu. Tak ještě se musela rychle vykoupat a... Jedno hr, rychle. Ten je až úplně, ten je až do... Zblata Rácová. Já ten to nenašla. Ježiš. Jenom ty vole. Vidě, dobí, jak dlouho to hledala, prosím tě. Já si myslím, že jsem ani nešla. Jo. Já si myslím, že to jenom, já by nemusela říct. Já by nemusela říct, že jsem nešla, takže řekla, že to nemohla najít. No, i to je možná. Já si myslím, že jsem vůbec... Jako je pravda, že my jsme to taky poprvé nenašli, když jsme sem šli. Ale tam jsme toto, to je na její nejpřípad. Jako mohla tady být klidně, ale já si myslím, že... hledala to chvílu a pak se na to vystřelala a šla. Já si myslím, že tady vůbec nebyla. Já si myslím, že jsem vůbec nešla. Protože tak skupinu a to zvíře chtěl pít, takže to mě nevykladí, že to není podle toho návodu, že to není. No, ukázku, že se není čemu divit. Tam má ty IQ. To je horší než... To je ten... To je vagon bahna. Ale já jsem tady v jejím případě bych se na ní nedivil, kdyby jsem nešla. Bych se ani v jejím případě. Kdyby toto řekla, že to nenašla. A toto a vůbec jsem. Možný je všechno.
tak kolik na to vsázíš procenta ze 100? Jak znám Rácovou, tak ona mohla se mít, ale prostě nevěděla, tak šla pryč, protože ona nevydrží nic hledat dlouho. Počkej, můžeme jít tady, ale tam půjdeme někde úplně. To je až dole. Já vím, ale tak tam nic není tady v této straně. My musíme stejně trošku sem. My musíme jít k tomu krematoriu. Ano, my musíme jít až dolů, ale je ta cedula. A budou mít ty automaty. Ano, tak tam. Tady to mám, tady mám osvícený. Tu je nějaký cíl. Se na to podívej. To bude nějaký. To je svíček. No, to bude nějaký. No to je, když mi minule ukazovali, jak měl ten cigánský, ten to měl vidět, co tam šlo. Měli ho zahýbat už. Jsme na té hlavní cestě. Zajdeme mnou. A za nízko. Najdeme do kopečka. Tak jsem se otočil. Rychle pryč. Jsme u Márnice. Jo, to je tady, to je dole. Ale to je u vchodu. Ty automaty. Neby třeba nepoznal v té tmě, ale to je jo. To je kontejner. Ne, tady my musíme to obejít. My to musíme obejít. Tady, jo. No však, povím, podíme, tady by měli být i automaty. No a když kam by se ještě o tom mohli jet za v sobotu, nebo no někdy, až bude mít čas to nespěcha, bych se chtěl jet podívat zase do Račic za dětkem. Jo, tam jsme byli, jo? Jo, já jsem ti ukazoval dědu. Já jsem ti ukazoval dědu. Protože já jsem ho ani neznal. Já vím, že jsi ho neznal, on umřel brzo. On umřel vlastně rok před, než jsem se narodil. Já jsem se narodil 84. a on umřel 83. Lidi, to si pamatuje z minulého roku, že? Skupina 8. Ano. Jsme tady byli. A byli jsme vedle, jak ta jedle. No tak to to byl jediný ledvina, který tam byl. Já to jsme nevěděli, že to oni ho furt měli tam. To furt měli ještě na výdejně, no. Ho měli na výdejně. Ale to já si
takže tam bych se chtěl jet, takže tam bych se chtěl nějaký den se, bych se tam chtěl jet podívat, jak to tam vypadá v Račících. Račice Pístovice. A to myslím, že bylo hnedka tady někde. Myslím, že ne tady, jo? Já si myslím, že jo, že tady to někde, že tady to někde bylo. Nazar, hoši. Čau. No čau. Víš? Kde jsi tady vzal, tyjo? Říkám, že jdu taky na hřbitov, ne? Tak... Tyjo. Já mám tady dost svíček. Čau. Nazar. Co to piješ? Kafe. Ježíš, to je takovou sračku. To vidíš, to, kdybys uvařil a donesl mě kafe, tak bych byl spokojený. Jo. Kdybys ho donesl. Já jsem šel zrovna z práce, o po druhé. Tam je, ale to je dobrá ta disco svíčka. Tak svíč, vidím, že tady pořád to je. Jo, to je, to, asi jsme to nalepili dobře. Asi jsi to nalepil toto, že to tam je. Jo, asi se to tam nalepilo. Nemáš nahoru oheň? Já? Že mě ksípl ten, víš? Aby já mám to... vždycky oheň. No. Je tam uhlí to kamínek, víš, u toho zapalovače. A... Ještě mu tam dám jednu. Mám tady. Tam, já jsem byl zadu, ne? Jo. Já tam je tmák ty prý, já šla a nakávala, já jsem se lekl. Tam my jsme tě slyšeli. Jo. Já jo. Jsem věděl, že půjdeš sem, víš? No. Někam určitě tady půjde. Jo, říkám, my jsme tě slyšeli. A tam bylo moc lidí, tak říkám, nebudeme to. My jsme tě slyšeli. Kde jsi tam? Kde jsi tam byl? Tam bylo hodně lidí u tebe. A kde jste byli vy? Tak my jsme byli na Rostilce. Na Rostilce se půjde. Na vrchu? Jo. My jsme šli z vrchu. Lidem. My jsme šli z vrchu. Hrácová se mě, někdo se mě ptal, že si nevím, kde Hrácová zkazuje, jestli nevím, kde je hrob. A já říkám, já ti to neřeknu, bohužel. Ta už víme, odkud vytrvané, ona se nic nedozvěděla, ta se ptala tebe. To je. To muselo být až potom, protože no. Já jsem ti to psal. Jo, přece. Potom, no, ještě. Přes nějakýho borca, kde. A co jiná, jak žije? Dobrý, pracovně a prosinci mi to čeká operace. Jo, to je to vytahování. Jo, druhýho mám nástup do úrazovky, prosím se, a to se těším. Strašně. Já se tam pokecám se sestřičkama. Tam je taková hezká kozatá baba, víš, tak... Tak to ti zrovna ne, tak to nemusíš zrovna jít na to ti zrovna uříznou. No. Tady si můžeš vybrat, kde to chceš, tak to vezmu zrovna z kutlem. To vezmu. To ti vezmu tady, tak to řekne uříznou, tak ti to uříznou a máš pokoj. Jo, že to je trochu rozmáčená ta fotka, ale ještě ale to tam... Ale jde jako... Zapomněl jsi tam... Já vím, tak já teďka kouřím, já jsem jasný, tam položil. Jasný, jo, tak pardon. No Stránská, no... Zatím nic moc. Já moc nemám času taky. Tam kam už jsme zlomený to zápěstí, tak... Má?
Ale už to má, už mu to srostlo, ale ještě chodí na nějaký rehabky a... A co dělal? No, spaloval skříně a spadl ze židle a... On si to zlomil. A on si zlomil, jak spadl na tu ruku. No. Na kolikrát? On je tam zlomený obě ty kůstky, co to vlastně. Ale už mu to srostlo, už mu jsme dali tu dlahu. Ale to je dobré, jak tam někdo udělá ty vlnky na tom. Tak oni to opravovali. Já si stejně ale myslím, že tam je písek na tom a pod tím je nějaký poklop, protože... Mm-hmm. To je jasný, že to, že tam, by museli rozbombardovat, koho by sem dali, tak by to furt museli, to je jasný, že pod tím je tam něco. Tam je úroň nějak nasranej, tam musí být nějaký. To je jasný, že tam je písek, tam. To je písek a pod tím je toto a... To už je rok, ne? No, už je to přes rok. Už je to přes rok. V červnu to byl rok. Že to už to bude za chvilku, prosím tě, rok a půl. Dva. A dva příští, roky to bude příští rok to bude dva roky. Příští rok. No, utíká to, no. Má tam dvě svíčky, jsem tam viděl, že ne? Červená a ta bílá. Jo. Už je to dva roky pomalu. S autem mu to brzel. A co auto? Opravovalo se. A ještě to není zdaleka hotový. Zdaleka. Ještě. Sice něco jsme spravili, ale furt je tam něco, ale furt toto, takže furt toto, takže žádná sláva. A do toho okýnka se nedá? Tam na vrch? Kde mám do okýnka? Tam je okýnko. Jak no, tam? Je to je z druhého hrobu, ne? Uh-huh. To je k druhým. To máš okýnko, kde? To už je druhý hrob tam. Jo, ne, to je jenom ta, to už máš jiný. Uh-huh. Já si myslíš, tady to zarostlí vedle. Ne. Ne, tam za tím ještě je. Jo. Jeden, ale to je druhý hrob tam. Ale ten je dobře, tady ten je dobře zarostlej. To je fakt luxus. To. To je vidět, že tady, nebo tam ten, to je taky, to je aspoň vidět, jak dlouho tady nikdo nebyl. A babičku máš tady taky? Já jsem se tam byl. Jo. Jsem byl už, no. Jsem byl na rozptýlu, pak jsme se stavovali tam, kde je babky a... Nebo tady. A babička je pochovaná, jo? No. A máte hrob, jo? No. Jo, tady je ten šlechtíc, hnedka vedle. Jo. Albert, nebo já on se... Tak lidi, vidíte to, nějaký svíčky tady přece jsou. A to ještě, tam z toho trčí to tady aspoň je vidět, jak dlouho tady nikdo. Jak jsem... Rok a půl, že ho tam měli. To by ho tam museli mít doteď. Kdyby to byl rok a půl, to by tam ještě musel být. Doteď. Ne, jako já si myslím, že oni to podle mě od té výrady, toho sem šuplí a no, hotovo. Jasně, co udělali to jedným vrzem. Ano, že tam podle mě toho měli víc.
toto, tak to vzali, jedním vrzem. Tak řekla, že to je roka a toto. A je to hnus, prosím tě, o té jeho rodině. Hnusáci, no. No, je ten jeho bratr, no. Hnus. Hnus. Se nechce ani o tom už bavit. To je akorát takovou rodinu nakopat do prdele. Já ti to řeknu tak, jak se k té rodině choval on. Ano, tak se oni chovali, tak se k němu zachovali oni. No. To je, jako to jako na to není co. Matku, matce ukradl prachy, tyjo, myslím, že 20 papírů. Vzal. Utek. To jak se choval on. A s bráchem taky neměl dobrý vztahy. No. Takže jak se choval on k ním, tak oni se zachovali k němu. Ten jeho brácha bydlí kde v Čechách? Ten prostřední maká tyho na hlavasu tyho v tabáku, jak je ten kebab u KFCčka, tak on dělá hnedka v tom tabáku tam. Jo, u KFC, Je. V tabáku, tak to je jeho brácha, jo? Jo. Ty brudu. Tam. Je, máš, ano, to je hnedka nalepený vlastně na ten kebab. No, jasně. A co říkáš na ty moje videa, YouTubečky? Ještě jsem neměl čas, kamaráde, já teďka moc nemám času a ani sám nemám, nedávám ani já pomalu nic, už. Nemám čas. Ne. Mám to spožděný jako prase a nemám vůbec na to čas. To ty tam, furt něco děláš, ne? No, tak malá furt, toto. Malá, jo. A teďka se srali s tím autem a na jaře to čeká znovu toto a ten už tak. Malá roste, ne? No jasný, tak z vody. Takže 8 měsíců už pomalu. A zoubky. Zoubky už má nějaký. Jo, a mluví něco? Jo, už nějaký slovo řekla, tyjo, řekla, já jsem vůbec nepochopil, řekla hlava a řekla, ještě tam něco, nějaká baba, tyjo, nebo něco takového. Já si dám ještě tady jednu toho hrobu. Takže jedno auto není čas. Já jsem jel tramvají teď do práce a baba na mě, že pre tramvají. Já jsem vystupoval, že pre na mě rychle, ne? Rychle by jsem vystoupil. Já jsem si chvilku počkal venku a říkám, prosím vás, můžu vám něco říct a ona co? Já říkám, paní, ale když víte, já mám, asi nevíte, že já mám noze šroub, tak mi to trvá, jo? No, a tady počkej, a tady budete tady nadávat rychle, tak jsem se rozčelil nadal, co mě všichni lidi koukali a říkám, ještě jenom mě něco řeknete, tak vás nakopu do prdele, ale ne s tou zraněnou, ale s tou zdravou. Já bych ho tam nakopal hned, já bych se s ním vůbec nebavil s krávou. No. Přes 50 let, baba na kávu. To je jasný, ale já miluju ty lidi, jak oni toto, jak lezo, si stopnou v prostředku toto, stojí v prostředku dvě toto a říkám to, nakopal je. Je to hezky tady, akorát tma. A to je ta správná atmosféra. No. Teďka, kdyby jsme šli na tu rozptýlku, to bude ještě hezčí. A čím pojedete pak dom? Jedete tramvají nebo? No, my tady ještě... Jo, my tady ještě toto... Jo, my ještě tady máme něco, nějaký obchůzky. A my si to tady ještě projdeme a pak pojedeme Šalínou. Takže jsme nepojízdní, takže auto stejně nemáme. Takže musíme Šalínou. Co se dá? Tak já půjdu s váma. Ale říkám, že tady ještě něco máme, takže klidně můžeš jít. Jo. Aby jsme tě nezdržovali a my si to tady ještě máme. Já ještě půjdu hledat babku, takže my to máme na díl. Jo. Hej.
Je tady ještě tady hodinu budem. Než já, protože já nevím to kde je. Toto tam my to ještě budeme hledat. Má, no. Tam my to ještě budeme hledat, takže říkám, takže my ještě nejdem. A najdeš to? Jo, já vím, já asi zhruba vím, ale my to říkám, my si to tady ještě projdeme. Takže my máme ještě čas. A ty chodíš do práce nebo furt děláš toho hlídače nebo už ne? Ne, to já dělám, já jsem teďka měsíc, protože tam toto jsem, já ještě furt hlídám, ale tento měsíc jsem nehlídal, ale možná příští měsíc zase budu. Protože teďka toto tam měl šéf všechny, takže ten jeden má jiná operace teďka v listopadu, takže asi mě tam zase strčí. Na ty neděle. Neděle? Ježiškoce. To já chodím ze soboty, buď to ze soboty na nedělu, nebo z neděle na pondělí. Já bych se na to vyprdl na nedělí. To je jako, ty by se na mě na to vyprdl, ale pro mě jsou to 4 000, když to vezmu, tak pro mě jsou to 4 000 k dobru, když to spočítám. Tak pro mě to jsou k vyplati 4 000. Takže já jsem vůbec rád, že tu možnost mám tam v nedělu jít. Protože jinak teďka bez toho budu mít vyplatu úplně zase k hovnu. Budeš mít, jo, k hovnu? Jo, to je protože nemám žádnou noční, to nemám kde. Toto říkám, mě to vždycky každý měsíc, když tam jdu si dvakrát v nedělu sednu, to máš. Ale to budeme hovnu všichni, protože se má ještě zdraho po novém roce voda. 13. To se nebudu koupat, to už je vyřešený. O 30% se má v lednu zdražovat voda, to já se rád budu koupat v kaluži. Sudu. No, sudu. No, na, no. De, na, na. A oni to stejně ta vláda tady všechno rozkrade. To už je rozkradený. To už rozkradli za komunistů. A odes to ještě to začne. To už. Já dělám tu archeologii a teď budu mít přes 18 000. No vidíš. No. Ale, no vidíš, no, tak půlku musím dát tři tretiny, necvít mi do očí. No vidíš, to máš jako vyplatě nebo mimo vyplatě? Mimo, to je brigáda, víš? To je vyplatě. To je 18 000, máš dobrou. No já si chci koupit koženou bundu, křiváka, víš kolik stojí? Kolik? 4 500, no, a to je pravá kůže. Jestli to znáš. Jo, já vím, o čem mluvíš. Ale myslím kolega, jestli to zná. Tak není ani na tu stranskou skálu čas, já taky nemám. To není čas na nic, jo, jsem je říkám, jedno auto je rozebraný, na jaře se bude rozebírat druhý a malá toto, tak to není vůbec čas. Já bych já místo noční, tak jsem si musel najít druhou práci, takže já odpoledne ještě chodím k známýmu dělat. Tak chceš úplně vyřízený, unavený. Takže já jsem vyřízený. Tak se říká K.O. Takže já bych to je noční, ty mám teďka k hovnu. A bude to horší. Já vím, že to bude horší. Tak jestli on taky neleží ten tady někde,
to je, tady to může být kdekoliv, byl jsem jeho na skladek, víš, kolik tam těch uren je, nebo to čeho si, toho, kolik jsi říkal, 200, jich tam je. Přes 250. 250, to on může být kdekoliv. Mm-hmm. Může být. Já, on může být kdekoliv, na kterýmkoliv místě. Ale snad ty to neřekneš, ne? Kde ne. Leží? Já jich nic říkat nebudu. Já chce, jsem tak se... ať si to najde. Co? Chce, tak ať si to nějak najde. Já jsem se od ní dozvěděl ještě víc, co je zač. Teď to jsme věděli, co je zač to. To já vím to moc dobře, co je zač. A ještě víc. Že ona má bráchu, že pre. Má? No. To je. Má bráchu, no. Uh-huh. A ona má dva bráchy. No staršího. A to já jsem se taky dozvěděl. Že bydlí jou někde, já nevím kde. Ještě to někdo to říkal. Někde u Prostějova. Jo, to je jedno, že tam mají špinu a takový bordel. To je, jestli jsou jak rád slova, to no se není jo. Čemu divít. To já jsem taky jednoho potkal jednoho cigána, to na Míšině a on mě taky vykládal, jak sleduje naše videa a taky mě vykládal, jak zná Rácovu moc dobře a co je od nás, takže já to vím zná taky. Zná všech skoro celý Brno. No jasný, tak jo. No. To je jasný. A moje přítel, bývalá manželka, jsem se dneska dozvěděl ráno v nádraží, že je Černovici. A to mě nezajímá, jestli kdo? Bývalá manželka, jo. Víš, že je bláznicu po druhé. No to je. Tak chlapi, já se s váma rozloučím. Ano. Já povalím. A jdu dom. Musím jít se nachystat věci do práce a zase ráno a jasný. Jsem. Mám vždycky radost. A ty furt děláš jak zděl... Archeologii, jo, dělám. To je brigáda, víš? Jo. Teď děláme tady na Nových Sadech. Jo. Jo. S kamošem, on do mě rejpe, ale je takový hodný... Je rejpe do mě, ale je takový hodný tunťa, vole. Víš, jak hodný tunťa? Že mu jednou dám do držky a bude klid už, vole. Tak co s takovýma lidma? To je jako to jedině do držky. Jo, to je takový hodnej tunťa, že potom se naštvu a kopnu do prdele, spadne do té vody tam, vole. Mezi tajma bahanem, nebo co, já nevím. On mě provokuje práci, víš? Jo, tak co s takovýma lidma? Ne, ráno, on přijde vždycky usmátej a... Už do mě rejpe, já říkám, jo, on se jmenuje Igore, já mu říkám, ne rejpe, Igore, víš, co se může stát? Já říkám, já mu ukazuju takhle, já říkám, no, ty jsi hodně tunťa, ale jedno se stane, že hodně tunťa, já nebudu a dám ti propleskám tě. No to ne, to bys měl preventivně. To by byla preventivní prohlídka, tak se říká. A pak by si asi, a potom by se mu asi spravila pleť, možná. Jestli by se mu to potom možná i nestáhlo. No. Pojďme se, kolik je hodin? Já ti to řeknu. Kolik? Šest hodin? Jo. Ježiš. Já půjdu chvilku a ještě tady budu a už jdu, protože jasný. Já musím jít, protože pes toto, když se vysprchuješ, vykoupeš, je 9 hodin, pak ještě jít s čoklem, to je dalších 10, jo. A já mám ještě si musím stáhnout horu. A víš, to máš starosti a starosti, my taky půjdem. Je, abyste to stihli, protože o 7 se zavírá. Tak to stihnem, to je... No, to stihnem všechno. Tak jo, mějte se chlapi. Jo. Já povalím a někdy se zas ozvu. Jo, jasný. Jo, nebo čau. Ty. Jo. Tak jo, čau. Mějte se, čau.
prostě neříkal, že tady, neříkal, že tady ještě bude. No, on tady, že tady ještě bude a... To je tňuňťa číslo 2. Já všimnul si, že byl vyžraný. Byl to tady toto, to nejak sud. Když jsme ho viděli, on si stěžuje, že je má málo peněz a ten má bance jak toto. Takže lidi, viděli jste, potka tady pořádě. Zapalili jsme dvě svíčky a... Takže... Však jsem ti to říkal, že určitě ho potkáme tady. Jo, já vím. Já vím, že jsi to říkal. On mě psal dneska, jo, že si jdu na hřbitov, ale já jsem, takovým si říkám, neměl jsem ani čas, jo, toto rychle všechno a já jsem věděl, že tady bude. Bylo jasné. Mu přijde zapálit taky, no aspoň někdo, no, ano, mu přišel aspoň, zapálit. Aspoň někdo. To je pravda, aspoň někdo přišel. Nemám, to je to dobrý. Tak jste viděli podle doby Tomáše. Tak ještě tady chvíleme něco dotočíme a jdeme. Blesk je tak silný, já vidím jenom, já nevidím tebe, já vidím jenom ten blesk. Jak to je všechno nasvícený. To má blesk jak prase. Ale zajímavý, tak on taky nevěděl, co chtěl. On napřed tvrdí, že tam ještě bude a potom šel domů. Já tomu... Tak účel splnil. Ano, účel splnil, aspoň někdo. Tady si pamatuju, jo, tady jsme to vlastně hledali, toto, vole, tady jste, Andrea, tady nešel ten net. Ano. Co si pamatuju. Jsme tady byli u nějaké cedule. Ano, tady někde je cedula a my jsme to hledali a nemohli jsme to najít.
Jo, to někde tady, na začátku je cedula. Jo, tady myslím, že tady je ta zastávka, tady jde, jo, tady jsme to někde hledali. Jo, jo, přesně. Tady. Tady jsme to přesně, a jo, jo, tady je ten, a tady jsme to hledali a nemohli jsme to přece najít. Ano, tady to je. A tady ještě myslím, že někde byla i ta cedula. Ale tady je, myslím, že dál. Jo, tady je. Tady, to je ono. To je ono. Protože ona vlastně, ta zastávka byla píchnutá tady, tam u toho. Aha. A tady je ta cedula, kde jsme se dívali, ale našli jsme to. A tady ještě toto, tady ještě já půjdem, tady bych se ještě podíval na tu, ještě z dálky na loučku a... Jo, a tam byli do Křižanovi, byli se taky mohli jet někdy podívat na ten otcův barák. Ali. Jo, tady je ta další zastávka. Další na tato. Krematorium, ostrá loučka. To by mělo být někde tady. To je úplně ano, po schodech. Tady nahoru, až na vrch. A my vlastně přes to, ano, my půjdeme tam na ten přes. Vejde se furt točí, vole. Máš pěkně, ne? Ano, jo.
to máme po cestě. Ale nakonec nic, že ty hrají víš tak kudy. To, ne, ne kvůli tomu, ale že jezdí jak blázně kvůli tomu. Co je tohle? Jaká fontána asi. Počkej, jestli to je tady? Ne, to je. To hledáš. To je tam, to je. Já hledám právě, že to bylo kousek od té hospitelky, kde byl, nebyl ten učitel. To je tam, kde. Bude to asi tam někde. Ta hospitelka je tam. A to byl kousek od ní. Hospitelka. Dlouhá pět, to by mělo být. To je dlouhá pět. Počkej, to by mělo být někde tady. Mě to asi nenajdu. Tady to asi nebude. Já už to asi. Dlouhá 8. Já to asi po tepně nenajdu. Tak to je těžko. Asi nenajdu kotec mě. A víš, jak se jmenoval? To vím. Já jsem u toho hrobu už byl. A mělo by to být někde tady. A tak má tak strašně zkresluje, že... Я устал его сутилу.